Už jste někdy přemýšleli o tom, jak vlastně mění Evropská unie politiku v našich zemích? Dám vám tady pár příkladů, jak změnila britskou politiku a malinko se zamyslím i nad tou českou. Začnu Británií. Hodně lidí se mě ptá, nebo třeba říká, no, oni prostě byla nějaká velká lživá kampaň, podle který se Britové rozhodli v roce 2016, že z unie odejdou. Tomu se vždycky hrozně směju, protože to samozřejmě asi jistě obě dvě kampaně, jak ta prounijní, tak ta protiunijní, měly své jaksi problémy. Nicméně jednak ta prounijní byla daleko větší a měla daleko větší rozpočet, to jistě asi chápete, ale za druhé nemyslím si, že by lidé se rozhodli opustit Evropskou unii schválně jenom kvůli tomu. Mimochodem, hodně lidí zapomíná, že už David Cameron vyhlásil referendum a že už vlastně o toto referendum usilovali Angličani v předchozích volbách, čili v roce 2015, kdy bylo referendum, teda kdy byly volby, tak už se vlastně volilo, byly volby do parlamentu, tak už se volilo s tím, že konzervativci právě museli slíbit svým voličům, že vyhlásí ono referendum. Takže ono to není úplně všechno. Otázka je samozřejmě, to referendum mělo být původně v roce 2019, myslím, ale nebo 2017, pardon. Ale David Cameron se rozhodl, že ho chce mít už jako rychle z krku. Samozřejmě všichni mysleli, že to bude jenom takové kosmetické, že si teda všichni zahlasujou a že bude konec. To byl teprve začátek něčeho většího. Takže asi takto. No a teď se vrhneme na ty politické strany, jak je to vlastně měnilo. Všichni říkají, že to bylo první referendum, volá se po druhém, nebo demokraté volají po druhém. Ale ono to tak vlastně není, toto bylo druhé referendum. Jak už jsem jednou i ve svých videích, myslím, že říkala, první referendum bylo v roce 1981. A víte, kdo ho vyvolal? Ne, nebyli to žádní pravicoví politikové, nebyli to konzervativci. Byli to labouristé, prosím vás. V roce 1981 tedy se konalo referendum o vystoupení Británie z Evropské unie. Jak dopadlo? Negativně. Většina lidí, a rozhodně daleko větší, než jak to bylo teďko, tak si přála zůstat Evropské unii. A to samozřejmě labouristy celou tu stranu hodně je to roztříštilo. Ta strana pak vlastně následovalo zemětřesení, které zemětřesení, tedy možná v uvozovkách bych řekla první zemětřesení v britské politice, co se týče Evropské unie, a to tedy v roce 1983 se s konečnou platností oddělila část labouristů. Labouristi jsou, ještě jenom abych zopákla, oni se hodně přiřazují jakoby ke komunistům, ale víceméně je to prostě dělnická strana. Ano, tak to bych to asi nazvala. Dělnická strana prostě obyčejných lidí, kteří chtějí hlavně sociální hodnoty, takže nevím úplně, jestli se dá přirovnat k naší ČSSD, spíš bych řekla ke komunistům. Takže oni se tedy, tato strana se oddělila, oddělili se od ní ti proevropští členové, odešli a založili si novou stranu a té dali název Liberální demokracie, Liberal Democrats, tedy Liberální demokraté, v Čechách je to ČSSD. Takže máme první zemětřesení, co se týče Evropské unie. A to se stalo pouhých 10 let poté, co do Evropského společenství, tehdy to ještě nebyla unie, Británie vstoupila. Mimochodem vstoupila v roce 1973, 1.1. Tak a už jenom o 10 let později to vlastně změnilo totálně politickou scénu. Takže jak vidíte, je to docela zajímavé, tady jsou liberální demokraté, kteří mají tedy mnoho společného s labouristy, ale rozděluje je to, nebo po dlouhá léta je rozdělovalo to, že labouristé tedy byli protievropští a když to sociální, tedy liberální demokrati byli proevropští, jinak měli vlastně velmi podobný program. Dneska je to jiné, dneska je to taky už úplně jiné, dneska, když se podíváme, tak liberální demokrati hodně ztratili a labouristi, protože jsou nyní hodně fascinovaní svým lídrem Jeremy Corbynem, což už ale hodně teďko upadlo, protože se choval hodně alibisticky a nikomu nakonec nevyhověl, takže se taky předpokládá, že se bude třást křeslo u
Laburnistu a Jeremy Corbyn půjde někam jinam. Už se tam kumulují nějací jeho nástupci, což by znamenalo, že ta strana půjde někam jinam, protože pod jeho vedením šla dokonce až jako do neomarxistické levice. Jo, on opravdu jako konkrétně vyznává Karla Marxe, Lenina a tak dále. Tak, no a tato strana tedy, tato strana prostě je dneska rozdělená a část vlastně chce, to je ta původní, tak je protievropská, proti EU a část jsou vlastně spíš takové děti, studenti, intelektuálové, to jsem, myslím, taky už vysvětlovala proč. Takže to máme takhle slušně diferencovanou stranu dneska, co se s ní děje dál, teď to necháme, uvidíme. Nicméně, takže počítejme. První zemětřesení po prvním referendum, jo? Nová strana. Je to zajímavý, protože vlastně až v roce 1983, což je v podstatě, dá se říct, skoro 100 let poté, co se v Evropě skutečná sociální demokracie sformovala. A ta byla původně, že jo, taky dělnická, ta naše v České republice se sformovala ve Vídni, nebo víceméně takové ty první krůčky a tak to byla taková ta těch germánských zemích, že jo, tak to byla čistě dělnická strana. Což je docela vtipný, vlastně tady si to pořád taky drží, nebo respektive tady vlastně to nikdy nebyla dělnická strana. Tady vlastně to byla ta nová strana, ta demokracie, taková ta strana těch městských intelektuálů, myslím tady, když mluvím o Británii. Takže oni vlastně nechali ty laburnisty, ty dělníky tam a sami si udělají ty městský intelektuály, městský liberály, městskou levici. Což vlastně něco podobného, jako vzniklo právě v Čechách pod Bohumilem Sobotkou. Také vlastně najednou ta sociální demokracie zapomněla na ty hodnoty, které ji vtipovali právě ti politici jako Miloš Zeman a podobně, což byly ty původní, takové ty dělnické, že jo, a takové ty propracující lid. A najednou vlastně se z toho stala ta intelektuální strana městských intelektuálů, která vlastně najednou nemá komu co nabídnout, protože městští intelektuálové víceméně mají k dispozici daleko víc dalších jiných stran, takže postupně vlastně ta strana se úplně změnila, proto také dopadla, jak dopadla. Ovšem samozřejmě tady v Británii sociální demokraté, teda liberální demokraté nakonec, ale jenom díky svým preferencím pro Evropskou unii se právě po těchto evropských volbách a po nedávných ještě komunálních volbách, oboje byly teď v květnu tady v Británii, tak se dali dohromady, protože k ním právě přišli všichni ty naštvaní voliči z konzervativců a laburnistů, takže který jsou pro Evropskou unii. Samozřejmě to je zbytek schrábr Nigelovi, se dostaneme okamžitě hned teď. Tak to prosím vás, to jsou ty proevropské strany, jak se to formovalo. No a pak víceméně bylo od roku 1983 trošičku klid, no a pak přišla Maastrichtská dohoda v roce 1992 a to bylo další zemětřesení. Všimněte si, že to je dalších 10 let, že vždycky to, že jsou to nějaký jako desetiletý cykly, či co. Takže v roce 92 tady máme, a tentokrát to byla pravice, tentokrát to byli konzervativci, kteří z nich část byla právě proti podpisu Maastrichtské dohody, takže se vlastně také se v podstatě odpoutali od té strany a v roce 1993 vlastně nicméně rok po podpisu Maastrichtské dohody, vytvořili UKIP, tedy United Kingdom Independent Party, což znamená vlastně nezávislá strana Spojeného království. A tu vlastně vedl Nigel Farage dlouhé roky, celou dobu v podstatě se dá říct. A ta měla zcela jasný důvod jako vymezit se proti Evropské unii. Takže ty konzervativci jakoby zůstali evropští, proevropští a tahle ta strana se takhle vymezila. Což je vlastně něco, co můžeme, myslím si, teďko pozorovat v Čechách. To se děje tedy, prosím vás, s novým názvem, jmenuje se to fakt Trikolora. Ale tak je to hezký. Je to hezký, jako já vám řeknu, jako nechci přebíhat událostech, protože se teprve dostávám k tomu pokračování, ale jenom chci říct, že Brexit party zní tak nějak jako víc sexy než ta Trikolora. Ale zase ta Trikolora je taková bojovná, takže taková jako národní, tak uvidíme. No což, důležitý je program a tak. A myslím si, že dobrý. Hlavně, že prostě něco takového se formuje, to je důležitý. Tak, ale teď se zase vrátím do neutrála. Prosím vás, vy, kdo mě sledujete a máte jiný preference politický než já, tak se prosím vás na mě nezlobte. Já si nemůžu pomoct taky. Proto je to můj osobní blog a vy, co mě sledujete, tak víte, jaký mám preference, že asi jako nejsem levicový volič. Takže. Ale pokusím se nebýt zlá na levicové voliče, tak protože už mi začínají lysná nervy, takové ty
moresy demokratů, kde jako kdo nejde s náma, jde proti nám a já nechci jít ani proti levici nechci jít. Ale řeknu si svý, to si teda řeknu. Já si to i říkám, no. Tak jo, vrátíme se. A šup, už jsem hrozně odskočila. Takže přesně tak, vlastně v podstatě v Čechách vidíme malinko něco takového, co se teď děje, co se dělo právě v roce 1992-93 v Británii. No, takže máme novou stranu, to už máme druhou stranu, prosím vás. Samozřejmě ta UKIP víceméně kopíruje zase hodně věcí, jako mají konzervativci, je to konzervativní pravicová strana, co nejmenší zatížení státu, co největší svobodu jednotlivcům, na druhou stranu jasný vymezení proti Evropské unii. A takové určité prostě Britain first, takže Británie první, jo, až a migranti a všechno ostatní až jako druhý. Tak to máme vlastně takto sformulovanou stranu. No a teďko popojedeme, že jo. No všem tady máme rok 1997, bohužel jak se Maastrichtská dohoda odstartovala spoustu věcí, jako například novou Evropskou ústavu, která se nedařila, to všichni víme, známe prostě tu story. A když Evropská unie zjistila, že si své demokratické procesy nezajistí demokraticky, tak se rozhodla, že to prostě udělá a půjde silou, takže šla silou. A všechny země, i který nechtěli, tak museli podepsat Lisabonskou smlouvu, stejně jako my jsme ji taky vlastně nakonec později podepsali. Tenhle ten otřes se děl po Maastrichtské smlouvě. No a pak vlastně za dalších zhruba nějakých 10 a něco let, že jo, to máme rok 2007, tak během toho se teda nedařilo donutit ty země, aby přijali Evropskou ústavu novou, čili v podstatě víceméně to, že se z toho původního společenství volného obchodu a tak dál začíná stávat federace, nějaký superstát, tak se nakonec prostě přistoupilo k Lisabonské smlouvě. No, a protože dobrovolně samozřejmě už se v Evropské unii nic nedělá, teď už všechno jenom direktivou, protože co by lidi rozhodovali. Důležitý bylo jenom tvářit se, jako že tam vstupují všichni dobrovolně. Přitom všichni víme, jak ignorovali lidi vůbec referendum o Evropské unii tehdy u nás, že? Myslím, v roce 2003 to bylo. A v roce 2007 se teda začala podepisovat ta Lisabonská smlouva. Jsme ji podepsali ještě malinko později, že jo, ale v podstatě už je to úplně jedno, to byla kosmetická záležitost. A tam začaly vlastně veškerý problémy, že jo. Takže Britové zase znova v roce 2007 se začaly samozřejmě bouřit i Britové, takže byli znova naštvaní, ale víceméně co naděláte, že jo. Takže máme tomu dalších 10 let, vidíte to, zase dalších 10 let. Dalších 10 let trvalo, než se někdo naštval, takže dalších 10 let prostě máme referendum, to je 2016. 2016 se teda udělalo to referendum, ono už se slibovalo teda, jak jsem říkala, právě v roce 2015 už se vyhlásilo, nebo David Cameron ho vlastně hned po svém zvolení znova vyhlásil a v roce 2000, což mimochodem poté stálo hlavu, že jo, po referendum okamžitě. A v roce 2016 se tedy Britové zbouřili a řekli jasně ne. Takže prosím vás, pokud mi ještě někdo budete argumentovat, že to byla nějaká kampaň nebo propaganda půl roku před referendem, tak mi to ani neříkejte. Protože toto všechno a fakta nám dokládají, že dlouhodobá nespokojenost s tím, jak se začala měnit Evropská unie, tu tady máme prostě naprosto a jednoznačně danou. Minimálně tady v Británii je jasná. Takže to nebyl žádný výstřelek, že by si Britové jen tak něco vzpomněli. Naopak je to div s tím velkým lobby, s těma spousty evropských migrantů z evropských zemí, kteří tady vlastně mají volební právo, tak je to jako ku podivu. Víc se podívejte teďko, jak se spousta cizinců Evropanů rozčilovala, že nemohla volit v evropských volbách teďko, že jo, tak oni vlastně u nich si vždycky poznamenali takový Gčko a nemohli, když přišli ty lidi k urnám volit, tak vlastně nemohli volit. A teď se rozčilovali, že tady žijou a proč nemůžou volit. A já jsem si říkala v duchu, no právě proto konečně Britové zabránili, aby se jim prostě lidi, kteří prostě nemají tady předky, nerozumí té zemi, tak proč by měli hlasovat, že jo, v referendu prostě a ubližovat té zemi, protože prostě, jako, proč?
Takže mně to přišlo logicky, já jsem se jenom tiše usmívala, měla jsem z toho potěchlou radost, možná taky proto, že jsem se nestihla registrovat, když jsem točila neustále reportáže. A pak jsem si přišla, sedla jsem si asi 10. května, jsem si říkala, abych se měla registrovat vlastně k volbám, jak jsem si sedla a zjistila jsem, že registrace byla zavřená do 8. Takže jsem si pak řekla, tak to jsem toto udělala teda vtipně, takže prosím vás, Brexit Party přišla o můj hlas. A teď se dostáváme k Brexit Party. Ale nevadí, oni to zvládli i beze mě a já jsem je zase podpořila a jaksi odpracovala jsem si to ve svých videích, což myslím je všude vidět, vidíte to, že jo. Takže a máme tady Brexit Party, takže další a konečný shaking, konečný zatřesení britskou politikou tady máme v roce 2019 a to konečně prostě Brexit Party. Poté prostě, co Nigel Farage měl pocit, že už v roce 2016 konečně může po těch 20 letech zhruba skončit a protože ono to je docela tlak, že jo, a on má svoje biznesy, takže on jako nepotřebuje být v politice, aby si platil účty a měl spoustu peněz, jako na to tady mám jiný experty. Takže ten prostě založil, takže se prostě, že jo, odešel tenkrát, potom referendum vítězně, byl šťastný jak blecha. A pak se vlastně začal vracet, až když ta jednání začala být moc dlouhá, až když se začalo vypadat podezřele. Já si vzpomínám, že v lednu, tenhle ten rok v lednu, jak se mělo vlastně hlasovat o těch dohodách, že on tenkrát, jestli se teda odejde bez Brexitu, nebo ne, jak to mělo probíhat v parlamentu, jak to začalo, takový ty šílený, vtipný jednání, kdy se pořád něco hlasovalo a bylo to tady jak u bláznu, tak on už tenkrát přijel z Bruselu a začal varovat a říkal, helejte, oni nás nepustí a Theresa May a oni mají pro nás připravenou prostě jako... oni chtějí udělat dohodu, kde prostě to bude, jako by jsme z Evropské unie ani neodešli, takže oni nás prostě nechtějí pustit. Jako Brusel, oni prostě nikdo. A já jsem si někdy říkala, ne, proč ještě on takhle straší, jo? Tak jsem si říkala, ať nestraší. A on se fakt potom začal jako vracet na tu scénu a začal to a opravdu hned potom, a on už teda začal podporovat, on už se jako vyjadřoval pak Brexitu, když už to pak trvalo delší dobu, tak se vlastně vyjadřoval potom i průběžně. Ale teďko se už pak jako vyloženě naštval a poté, co odešel z UKIP, z té strany, co ji založil, on vlastně rezignoval jako předseda vlastně krátce po referendu a úplně s ní odešel, protože nechtěl být spojovaný s Tomem Robinsonem, pak jsme zjistili, proč to tak bylo, to se můžete podívat jiným mým videu. To byl vlastně důvod, proč on opustil to UKIP. A teďko založil, a vlastně hned jak varoval, co se děje v tom lednu potom tohoto roku, hned jak přijel a varoval všechny, že pachá, oni nás nenechají odejít, tak si založil oficiální papírově Brexit Party, tu stranu Brexitu, ale vlastně vyjel s ní, nebo respektive zveřejnil ji až v dubnu, těsně před Velikonocema, úžasný dáreček. Pak okamžitě byl ve všech médiích, okamžitě prostě jeho preference byly hned nahoře, okamžitě pozbíral všechny nespokojený, labournistický dokonce voliče, je konzervativní. A jak a co všechno podrobně, to jsem vám vysvětlovala, to se najděte v minulých videích, pokud jste je neviděli a vidíte tohle poprvé. Ale nádherně prostě krasojízdou, krásně vyhrál naprosto s přehledem volby do Evropského parlamentu. A tím i otřásl znovu politikou britskou, protože najednou jste viděli, že lidi, že preference poklesly konzervativců, kteří vedou tuhle zemi tak, že jsou úplně dole. Že vyhodili nahoru liberální demokraty ty volby, že jo? A úplně to všecko prostě střeházeli. A labournisty poslali taky hodně dolů teda. Takže teď je tady takováhle situace, takže takto, prosím vás, takto to je, no. A britská politika je úplně jiná teda, než když tehdy vstoupila do společenství. Tak takto změnila Evropská unie takto nepřímo politiku minimálně britskou. A co se týče Čech, tak vlastně, že jo, podobně se ještě oddělila TOP 09 tenkrát. To je zajímavý, protože vlastně, když se máme český konzervativce ODS-ku, tak vlastně nejprve se oddělila v roce 2009 TOP 09. To je vlastně taky po Lisabonské smlouvě, když o tom tak přemýšlím. Protože myslím, že my jsme podepisovali v roce 2009 Lisabonskou smlouvu, podepisoval Václav Klaus jako prezident tehdy. A tehdy se vlastně oddělovala TOP 09, že jo, 09, 2009, protože víceméně byla taky, že jo, konzervativní strana, stejná jako ODS, ale proevropská. Což bylo docela jako vtipný, protože vlastně nakonec tam přešli spíš lidi z KDU ČSL a od zelených, tenkrát to si pamatuju, že jo, vlastně lidi kolem Karla Schwarzenberga od zelených a o TOP 09 od vlastně Miroslava Kalouska. Takže, no, takže to bylo vlastně jedno štěpení.
jedno štěpení ODSky a vlastně teď je de facto druhý. Teď zase zatím menší, uvidíme, jako kolik ještě zatím odešli oficiálně, myslím jenom dva, že jo, a Václav Klaus a paní Zahradníková. Takže ještě uvidíme, jako kdo dál se přidá. Jo, už vlastně ještě ta jedna buňka se zrušila regionální, jo. Takže postupně, a tam je to zase obrácený, že ODSka mezi tím se stala tím, čím původně se profilovala topka 09 a teď se zase naopak musela ta trikolora oddělit, ono mít tedy trikoloru, jako takovou novodobou UKIP neboli Brexit Party, takže. Takže prosím vás, je to zajímavý, no. Takže minimálně naše dvě země štěpí ďábelsky Evropská unie. Tak to jenom tak, to jsem vám tak nějak chtěla shrnout, protože mi to přišlo zajímavý, když jsem se nad tím tak zamyslela a navíc jsem si taky řekla, že vysvětlím některé věci, protože mi občas kladete otázky a přijde mi, že některé věci jsou hodně komplikované, je dlouhý na to odpovědět, tak to dělám takhle. Tak, dobrý, budu končit. Mějte se hezký den přeje Janina z Londýna.